Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry SnowRunner, milovníky nákladních aut a všechny milovníky vůně benzínu u další epizody ze série SnowRunner. Díky vám vše za podporu, no a stále teda pokračujeme na Tajmiru, momentálně jsme na mapě Lom a tady by pro nás měly být ještě dva úkoly. Jeden z nich je tady tento a ten druhý nemám ani šajnu, kde je. Tak, takže zabrzdi kamaráde, což toto je, kontrolní prohlídka. Vysílací věž sloužívala jako spojení mezi Vrtem a městem na západě. V budoucnu by mohla zajišťovat kontakt s vnitrozemím. Musíš se na ní podívat a zjistit, v jakém je stavu. Tak to přijímám, spustit sledování, hnedka si to uděláme a máme přijet sem, jo, tak to je úplně na pohodu, kamaráde. To je úplně na pohodu. Takže to tady jenom takhle projedu, profrknu a takhle, ty brďo, to není nic těžkýho, to, co to je za úkol. Kolik mám paliva? 79, to zvládnu aj s palivem, myslím si, že není potřeba si dotankovávat. No a jedem. Vzal jsem si na to tady toho Fordíka a chybí mě tady potom ještě jedna záležitost, která vůbec nevím, kde je. Ještě jeden úkol tady je, který prostě nemám páru. Ukaž. Ještě jeden z těch úkolů, který tady na Lomu mám dělat. My teďka děláme tady to kontrolní prohlídka, ale nevím, kde je ten napínák. Jeden z místních si fest zašpéroval auták nad starým Lomem. Bude ti vděčný, když ho opravíš a odtáhneš domů. Počkej, tak pozor, tam to hodím ještě tady čučku. Já si myslím, že toto je starý Lom. Takže tady bych to měl projet. Jo. To sedí, ty bláho. Tak, jedem. Tak, počkej, ještě tady hodím jako nějaký lepší čas. A jedem. Jo, tak to sedí. Tak tam potom to bude někde nad tím Lomem, tak tam se musím potom vydat. Musím to tam jet projet, jestli teda, když tam teda zašpéroval, tak jestli tam někde to nebude. Teďka teda, jestli to dobře chápu, tak doleva. No, to bude tady pěkná jízdička, myslím. Já jsem přemýšlel, co si na to... Pozor. Jseš si jistý? Jo, jsem si víc než jistý, ty brďo. Hele, já bych mohl jako... Ještě jinak. Ty bláho. Co kdybych to vzal tudyma? Myslíš si, hele, zkusím to normálně na tvrdocha. A to asi nebude ono, že? Počkej, já ještě hodím jednou čučku do té mapy. Ale ne, kašlu na to. Pojedu po silnici, nebudu to nějak komplikovat. Tady je nějaký baráček, aspoň se podívám, co tam je. Kašlu na to. Já bych to mohl samozřejmě asi zkusit jet někudy jinudy, ale... Pojďme tady po té cestě, po těch kamenech. Když už se tady s tím takhle stavěli kdysi naši předkové. Doleva. Tady máme před ten strom. Tak, vem to. Možná teď nejdu úplně po cestě, ale to mě jako nevadí až takhle. Hele, to, co tady je? Jo, to byla... To byla věž, no a jedu aj po cestě, no nekecej, ty bláho. A tady potom na rozcestí doleva. Tak já jsem si myslel, že to bude horší. Tak, doleva a... Ty bláho, tady mě upadnou ruky, tyjo. Tady je pěkný výhled, ty bláho, tady je moc pěkný výhled. No, tak pojďme. Ať to tady taky někde nezašpérujeme. Tady ten furt musím koukat do té mapy. Nechceš, jo, chceš, abych jel tady hnedka doleva, tyjo. Ještě, že se koukám do té mapy. Tak. No, tak bacha, tady nezašpéruješ, kámo. Tak. No, tak pomaličku, opatrně. Tak, doleva. Tak, teďka to musíme vytočit. Super. Tak. Tak, tady takhle.
Tak, šup, bezvadný. No, ještě pár kamínků s jedem a jsme do a jsme z toho nejhoršího venku. Tak, odsud se mě ale dost blbě jako pojede pryč, jo, to teda přiznávám. Tak snad, ty brďo, jedu dobře. Jedu opravdu bezvadně, mám čuch na ten terén, tak, super. Tak, takže tady takhle. No a tady máme teda zkontrolovat tu východní věž, což je here, tady, tak. Super, bezvadný, myslím, že s pár vylepšeními a úpravami nám dobře poslouží, díky za kontrolu. Kluci, není zač, nakrobota je spolech. Beru to, ty peníze a zkušenosti, no a my se pojďme podívat k tomu lomu, jestli tam teda neuvidíme někde to zašpěrovaný auto. Pomaličku jsme u lomu a já doufám, že to... Bacha, kamaráde, bacha na Karla Vlacha. Ty, doufám, že to zvládnu tady s tím Fordákem. Nebo tak minimálně to s tím Fordákem prostě v okoknu, jak říkáme Brňáci. V okoknu to tady vrchem. A někde bych tady teda předpokládám měl najít to auto. Teď si teda nejsou jistý, že jo, jedu dobře, jo, já jsem... Počkej, toto je ono. Není toto ono. Riz do brku, fakt že jo. Počkej, teď trošku jsem zapadl. Jak to, že mám vyplnej náhon na všechny kola? Tak pozor, teď trošičku mě napadlo. Práškovací letadlo. Možná to je budu kokávat. Možná ho jako betálnočičku. Jo, tak tady to je, kamarádi. Tady to je, ty bláho, zatrup na něho, ať ví, že jedem. Jinak, já samozřejmě jsem z Brna, takže bych vám mohl nějakou to hantýrkou jako povědět, třeba jako něco o nějakých kárách. Tak, pojďme tady, a to jsou zvědavej, co teda, já to mám odtáhnout, jo. Stůj, kamaráde, stůj. Tak, takže jeden z místních si fest zašpěroval auták nad starým lomem. Bude ti vděčný, když mu ho opravíš a oho, bacha, odtáhneš domů. Přijmout? Já nedokážu asi ho odpravit, kamaráde. Já na to budu muset, protože já sice mám nějakou opraváren... No tak teď to zhoď, ty jo, ne? A bude to. Mám nějakou opravárenskou sadu. Ale no, tak to ani náhodou, ty jo. A už mě chybí. Počkej, tak, pojďme zobrat si tu kol, já jsem ho spustit sledování. Tak, potřebuju ještě do... To je blbý, no. To je blbý, že já ho nemám jak opravit, protože prostě nemám dostatečný opravárenský potřeby. No, nevadí, tak já se vrátím, trošku překopu to auto, to jsem nevěděl, a zajedu tam znovu a dám ho potom do richtik. Hele, něco už máme jako opravený, takže to bude v pohodě, a já nevím ještě, kam ho mám táhnout, ale budu drsňák, vezmu to tím Fordem, jako nebudu si na to brát nějaký pořádný nákladní auto, to by jako dokázal každej, ale odvez to Fordem, že jo. Takže určitě na to vezmeme... tady toho Forda, akorát já se podívám, jak bych mu mohl tu nástavbu rámu upravit. Opravit součástky 200, součástky na opravu. Hele, tady jsou totiž za 400 ty součástky. No, já dám teda, hele, dám na 400. Jo, to bude vončo.
Já ho ještě budu muset, hele, a mám tam 180 litrů palivovou nádrž. Tak to by snad mohlo stačit. Tak, šups. Máme to připravený, no a valíme teda. A tam se potom vlastně dozvíme teprve, kam ho máme odvést, to jako ještě nemám ani šajnu. Tak tady je dobře ta Zimnogorsk, ta garáž, to znamená, pokud jezdíte na lom, tak určitě je prostě podstatně lepší jezdit tam z garáže na Zimnogorsku, než právě na zatopené oblasti. No já jsem napřed, samozřejmě jak jsem se dneska chystal, tak jsem se měl přes tu celou zatopenou oblast a pak mě to napadlo, takže začal jsem to dělat tady odsud, ale jak už tady člověk dlouho nebyl na těch mapách, tak jako starácí, nebo já aspoň teda ztrácím ten přehled, co kde jak je, takže mě to pak nějakou dobu trvá. Teď mám pocit, že si mě jako prodloužili ty nahrávací jako obrazovky, nevím čím to je, jestli se tam něco změnilo, dáme si náhodou na všecky a jedem. Zaber, kamaráde. On teďka pojede možná trošku hůř, ne? Ale zas bude líp opravovat. To nevadí. Hele, dneska to máme takový Fordovej den. A ještě potom nakonec si uděláme, mám tam připravený, uděláme si znovu ten závod. To jsme jeli v té minulé epizodě. Akorát tentokrát bych ho chtěl jet s jiným autem. Takže mám tam připravený nákladák, nemám tam žádnýho prostě skauta nebo něco takového, mám tam obyčejný nákladák. Nechte se překvapit, který, no a pozor, tady to je prudká zatáčka. A s ním bych teda chtěl potom jet, bacha, ten závod, co jsme jeli v té minulé epizodě. Já jsem přehodil, tak seš ty normální, jsem přehodil čas, ať je tady pěkně. Tak, takže pojďme na to. Jo, dívej se, tady víš, to vidím, já jsem si to nevšiml. 60 litrů paliva mu... Co tam je? No nekecej, tyjo. No tam je ale těch pařezů, ty bláho. Tady je taky takovej malej pařízek. Tady to teď... Ty bláho, ty jsou tady dobře schovaný. Ty jsou tu dobře schovaný. No tak teď jsem ještě to málem vyklopil, ne? To by bylo hezký. Tak, takže... Dotankujeme ho, doopravíme ho, což bude úplně na pohodu. A... No, tak co to je toto, kluci? Doprčit, zacházejte s ním autem trošku jak lidi. No pak to teda bude muset ještě odtáhnout, což bude jako dřina, no tady s tímto, ale jak jsem říkal, já jsem si tam na to, mohl jsem si tam vzít nějakého toho pořádného nákladňáka, ale já jsem nechtěl. Tak, takže pojďme opravovat. Ne, ten tus. Počkej. Tak, toto. Tak, teďka to máme a... Teďka dotankujem. Zdroj. Vrchní pickup a cíl v tus. Tak. Takže fáze dokončená. A kam to má... Jo, tady. Ne, počkej, co toto je? To je nějaký úkol. Kam já to mám dovést? Teď mě to není jasný. K poustevně. Jo, tady opravdu to mám dovést sem. Takže tady se takhle vrátím, tudy má. Takhle a toto už bude pohodička. A tady je, co tady je upoustevný, tyjo. Tady bude nějaká, tyjo, tady se stybla, a to nevím, co je tady ta značka. Tak to suzira. Tak, pojďme na to. Tak, musím to napichnout to auto. No tak trošku. Hele, trošku to uděláme jinak, jo. Uděláme to jak lidi, ne? Ať neříkáte, že jsou nezná boh. Tak. Takhle.
Tak, to máme vytáhli. Teď se kolem toho zkusíme jako protáhnout. Jo, to by mělo jít, tak. To by mělo jít, dobrý. Teď to vezeme, dáme do vleku. Tak. Dáme si to na krátko, ať mě to tam nelítá, to by mohlo stačit úplně. Jo, ještě bych to mohl, tak, to bude ono. A jedem. Takže objedeme celý tady ten lomíče do prčic, tady zrovna šutr. Objedem celý ten lom. A potom teda se mrkneme ještě jednou do té mapy, kam přesně pojedeme. Já se podívám hnedka, tyjo. Tady takhle spoza toho baráku, tady jo, takhle. Jo, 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 jo. Tam potom druhou vlastně doleva. Jo, tady teda už jedu blbě. Tady mám je tudy. Snad to tady, tyjo, nevyklopím. Tak. To je dobrý. Tady to dám před těma barákama. Tady takhle, jo. To jsem chtěl přesně a tudma. Jo, bezvadný. Tady se dostanu ten hlavní, dám se doleva a pak hnedka jednu doprava. Tak, ber ho, tlač ho, tahej ho. Dívej se, jak je ten Ford proti tomu tuzový úplně velikánský, ty bláho. Tak tomu si ho musíš brát, ty brďo. To musí jít jak nůž po másle. Tak, tady doleva a hnedka to vidím, jo. A tak to je jednoduchý. A tady doprava hnedka. A teďka pojedeme druhou doleva. Tam se potom začneme nějakým způsobem šplhat. Tak. Tudy je... Ty bláho, teď si teda nejsou jistý. Jo, jsou správně, člověče. Druhou doleva. Mhm. Toto je první doleva, tady bude. Tady vím, že teda ještě mám jet doprava, jo. Zaber, tam se nám boří jako ten přívěšek, ale... A teď teda druhou doleva, už jako opravdu. No. Že nejedu úplně, toto je ona, toto je druhá doleva. Já mám takový signál, když jako dvakrát zatroubím, tak odbočujem vlevo. Tak a tady jsem teda asi nikdy nebyl. Podívám se, že... Jo, tak toto bylo dobrý. Jako jedu dobře, ale já jsem to vzal tady s kratkou, takže teďka pojedu první doprava, tyjo. Toto je dobré, tak ještě, že jsem se podíval, tady jsem jako celkem slušně zakufroval, jako. Tady dost šutru. Tak, co na teda na to, jo, vidíš, a už jsem to přejel. Nepřejel. Jo, přejel. Hele. Tak kde tady? Kde tady jako byla cesta? No to si děláte ze mě srandu. Ukáž. Jo, tak to nemusíš. Tady to trošku teda smejkám, no, za sebou. To autíčko, za to se omlouvám. Doufám, že za to nebudou nějaké penále. Tak. A teď jako mě řekni, kudy vede ta cesta. Tady doprava. Jo, tudy, jo. Mhm. Jo. Už to chápu. Tak to mě teda dostalo, tady ten kousíček, člověče. Docela dobře jsem jako zakufroval.
Ale teď už by to snad mělo být v pohodě, jenom tak ještě to zkontroluju. Ne, dívej se, teďka zase doprava, tyjo. Jo, tady ještě, že jsem se podíval. Ty bláho, tak to je dobrý. Kde oni tady, kde tady bydlíte do prčic, co to tam je za kotěhulky, tam dávají jako lišky dobrou noc, nebo co? No ale ještě, že se dívám do té mapy, já schválně teda nejdu podle těch značek modrých, to já prostě tady nechci jezdit jenom takhle od bodu k bodu, mně se to prostě nelíbí, takže jezdím podle té mapy. Ano, ale to samozřejmě sebou někdy nese to, že jako zabloudíš, no musíš se dívat, toto je ke kostelu. Takže my jedeme rovně. My jedeme k poustevně. Na faru. Jedeme asi na faru. No, ještě to tam tak... Ještě to tam tak odhoď. No nekecej, počkej. Dívej se, vypnu motor. Slyšíte ten zpěv z toho kostela? Zrovna je tam vše. Tak to čumím, ty brďo. Hodně jako propracovaná hra, ty bláho. Hodně propracovaná. To teda čumím, tyjo. Tak, kam to tady chceš složit, tu káru? Tak. Co by člověk občas pro souseda neudělal? Problém je, že s tímhle chlápkem znamená občas každý den. Každopádně tady je tvoje odměna. Díky moc, hoši, díky moc. 350 expů a 4250 peněz přijímám. No a my se pojďme podívat na ten závod na zatopené krajině. No tak to už vidím, že s tím voronem to vůbec nepojede, tyjo. Protože on má problém se vyškrábat nahoru, tyjo, na tož dělat nějaký závod. Ale zkusíme to, uvidíme, co z toho bude, prostě o to nejde, no tak za zkoušku nic nedám, ale vidím to, že on se tam jako s problémama škrábe nahoru, tyjo. Kde je jako vůbec ten začátek toho, tady. Hele, prostě jsem to už řekl, že to zkusím. A jedem. Vorongrad. A uvidíme, kam dojedeme. Hele, budeme muset jesnit trošku opatrnějc, než s tím tatarákem. Ale uvidíme, třeba v některých fázích bude... Pardon, v některých fázích bude třeba lepší, no. Tak určitě nebude moc jet jako krobotovou, já nevím, jak jsem to nazýval, tyjo, krobotovým průjezdem nebo co. Tak, tady budeme mít první. A zdá se, že i poslední. Jeď ještě kousek. No nic, tak hele, dívej se. Je tady něco, čeho se chytnem? Není. No, tak máme po závodě. Ukáž, nedokážem se tady vytáhnout. Jo, tady se jako dokážeme. Tak, pojďme zpátečku. Tak, teďka hodíme toto. Máme malej diferenciál, ale myslím si, že to nikam nepovede. Myslím si, že můžeme hodit zpátečku, hodíme si tady lano. Já to jenom takhle vyzkouším. Já to tady jenom vyzkouším, jestli jsem teda neměl jet jako někudy jinudy, jo? Protože se mě to zdá divný. Tak. Ještě to zkusím tady zprava toho stromku, ale já když jsem tady jel s tím tatarákem, tak jsem i zprava toho stromku zapadl.
No, zapadnu i teď. Dobrý, no nic, já jsem to chtěl zkusit, takže toto auto bylo trošku jako úplně mimo mísu. Pojďme ho vytáhnout. A... Hele, dívej se, uděláme jednu... Vyděláme tady toto. My jsme to dali s Tatrovkou. Já tady mám ještě potom tady toto, jo. Takže... Pojďme se podívat, opustit garáž. Máme tady ještě ten Tatraplán. Tatrapán, ne, Tatraplán. Takže s tím by to jako samozřejmě taky mohlo jít, jo. S tím by to asi taky byla docela paráda. Takže to vyzkouším ještě tady s tímto. A víte co, necháme si to na tu příští epizodu. Tu příští epizodu začneme právě závod tady s tím Tatrapánem, ať se máte na co těšit. Takže díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a doufám, že přijdete příště. Mějte se fajn a zatím čau.